Ahoj, vítejte u dalšího dílu natáčení od nás z bytu a já jsem vám v tom úplně prvním slíbil, že vám něco málo řeknu o téhletý věci. A vy, kteří jste z Prahy, určitě víte, co to je. Vy, kteří jste v Praze byli někdy na návštěvě, si myslím, že taky víte, co to je. A vlastně by mě docela zajímalo, jestli se na tohle dívá někdo, kdo v tuhle chvíli netuší, co to držím v ruce. Tak je to kus hliníku. Je to takovýhle hliníkový výlisek. Já vám ho takhle zkusím trošku pootáčet, abyste viděli, jak je tenkej, jak je subtilní, jaká je to vlastně krásná designová věc, která tady u nás visí na zdi. Ale vy ji znáte od někud jinut. Vy ji znáte z metra. A konkrétně z linky A. A jedná se o práci architekta Jaroslava Otruby, který tuhletu věc navrhl, nechal si patentovat a následně se jako obklad v metru objevila a vy si ji můžete v různých barevných kombinacích prohlížet do dneška. Jsou toho dva typy. Jeden má tu věc vypouknutou takhle ven, druhá je prolomená dovnitř. Slyšel jsem výraz prsa a antiprsa a mě na tom docela baví, že když se na to díváte ze předu, tak častokrát nemáte šanci zjistit, který typ to je a musíte zaměřit skutečně trošku víc pozornosti, abyste se zorientovali. A je to jedna docela jednoduchá, ne moc složitá věc, která se mnohokrát opakuje a tím zmnožením vytváří charakteristickou strukturu, která má podle mě úplně světovou úroveň a kdokoliv, kdo do Prahy přijede a tuhletu věc si pečlivě prohlíží, tak na něho většinou udělá velký dojem a tomu odpovídá i množství fotografií, které jsou z tohohle toho pořízeny. Dvě věci, proč o tom dneska mluvím. Jedna je, když vidíte takovouhle krásnou věc, mimochodem lehonkou, tak já mám tendenci se k tomu chovat s velkou úctou a vlastně se toho co nejméně dotýkat a když to samozřejmě jsem věšel na zeď, tak hledáte způsob, jak to absolutně nepoškodit. A až se někdy projdete pražským metrem, konkrétně linkou A, tak se na tuhletu věc pečlivě dívejte. Schválně se na to dívejte především na nástupištích dole nad váma. A podívejte se, kolik těchto prvků je poškozených. A poškozených tím, že jsou do nich provrtané díry, že jsou různě zkrácený, usezaný. Že na některých nástupištích kvůli velkoformátové reklamě jsou tyhle ty věci rozříznuté na půlku. Že v těch nástupištích jsou prořezaný různýma tyčema, lanama, kabelama, tak, abyste dolů mohli zavěsit zásuvky. A já si myslím, že to je hrozný a že takhle se k tomu nikdy nikdo chovat neměl. A jestliže metro teďka deklaruje větší snahu o kultivaci veřejných prostranství, tak tohle by byl jeden z prvních prvků, na kterých bych se zaměřil. Když se zajdete podívat na stanici metra Flora, tak tam uvidíte původní osvětlení, které je integrovaný dovnitř a který je skládaný přesně na sraz mezi jednotlivý tyhle ty kazety, tak, aby je nepoškodilo. A tak to bylo původně navržený a vymyšlený. A tak to bylo taky správně. A tak by to na těch stanicích mělo být. A tam, kde je dodatečně do toho krajeno, řezáno a tohle to jako prostrkáváno prostě úplně neuvěřitelně hnusným a humpoláckým způsobem, tak mě se z toho vždycky dělá úplně zle a říkám si, to si děláte srandu. Takovýmhle způsobem s tím nemůžete zacházet. A znovu říkám, je to jedna věc a ta jedna věc udělala Praze obrovskou parádu. Před několika lety, myslím, že to je tak 6-7 let zpátky, se likvidoval podhled knihovny ve Šternberku. A tam bylo 1400 takovýchhle žlutých kazet, které vypadaly úplně stejně jako ty, které znáte z metra. A tehdy se knihovna rozhodla, že je rozprodá, aby získala nějaký peníze na rekonstrukci. A rozprodala je za 500 korun jeden kus. Podařilo se jim zjistit celkem 700 tisíc korun. Tak to vám říkám proto, že kdyby se vám někdo takovouhle žlutou kazetu pokoušel prodat třeba za 10 000 korun, tak klidně si ji kupte, pokud ji budete chtít, jenom byste měli vědět, že její cena byla před pár lety přesně 1/20. Tak prosím, až se příště vydáte do metra, schválně se na tyhle ty věci podívejte a podívejte se, jakým způsobem je s nima zacházeno a jestli by to náhodou nemohlo být trošku lepší.